Takže dobrý večer, já vás zdravím, děkuji za nominaci Lukáši Chudoboj. Tady to je hra prostě o exnutí piva, takže já musím teďka exnout pivo a nominuju další 3, když to udělám. Když to nesplní, tak mi kupují basu piv, takže na zdraví. Takže bylo to fakt výborný. Já nominuju Daniela Kubečka, mého spolubydlícího, potom Tadeáše Majvalda a naposledy Tomáše Jepnara. Takže děkuji a užijte si to kusy. Čau.